Přátelé, kamarádi, je to tady. Máme v mechanice God of War. Zdraví vás PJ, zdraví vás Speedy Games a dáme si první dojmy. Myslím si, že si zkusíme otočit nějakou hodinku, nebudeme tady samozřejmě otáčet celou hru, těch x hodin by bylo nadlouho, ale mrkneme na to, podíváme se na to, mimochodem trošku mě mrzí pro ty z vás, kdo to měli objednaný z JRC, že to přijde až pondělí. Na druhou stranu mě to nemrzí vůbec, my ostatní jsme se k tomu prostě nějak dostali. Ne, je to blbý, samozřejmě na tuhle hru se těší úplně každej. Absolutní hodnocení, všechno, co se mohlo pozbírat, se pozbíralo, informace, novinky, kdo z vás to sledoval, tak jste určitě natěšený, já teda osobně taky. Pokusím se nějak se na to podívat, jak říkám, dáme si jenom jednu hodinku, takový ty prvotní dojmy a zkusíme to nějak objektivně ohodnotit, i přesto, že se na to těším teda jak malej kluk. No nic, usaďte se pohodlně a jdeme na to. Pokusím se do toho nekecat, jo, aby jsme si to všichni užili. No, první věc, co bych měl možná říct, je, že mi obvykle naprosto nehlušný PlayStationy zní teďka jak Hellcarrier z filmu od Marvelu. Protože to, jak to učí, je neskutečná síla. Ale za vzhledem k tomu, že všichni, co se teďka koukáte, můžete vidět tu grafiku, tak se není čemu divit, protože grafika je fenomenální. Říkal jsem to u Horizonu, říkal jsem to u Far Cry, ale tohle je opravdu podle mě top, co může nabídnout PS4. Kratos nám evidentně z mladého nevyřezaného flouska vyrost v otce, nebo v chlapa, pořádného chlapa, řekl bych. Get in the boat, boy. Teda... No. Vlastně docela mě mrzí, že si to nemůžou zahrát hráči PCček a Xboxu. Ale zase budu odvít koupit si konzoli. Dokonala. That is enough. Father? What? Did something change? The forest feels different. Everything is different, boy. Try not to dwell on it. Yes, sir. Takhle, když to člověk má v ruce, tak oproti těm jiným dílům God of War je to změna o 180%, úplná otáčka. Jak kdyby s Kratosem opravdu ta hra sama o sobě vyrostla. Kdyby se posunula o úroveň úplně jinam.
není kam spěchat, máme dost času. Ten příběh má plus minus 20 hodin, tak není kam spěchat, rozvíjíme charaktery a užíváme si tu scenery. Všechno šlape naprosto dokonale. That was the last. Where do I see my mother? Oh, there do I see my father? Oh, there do they call to me? Oh, there do they call to me? She's ready. Úplně to ve mně vyvolává takový příjemný mráz po zádech. To spojení té severské mytologie s tou epickou hudbou. What are we hunting? You are hunting deer. Which way? In the direction of deer.
Okay. This way. Father? Mm-hmm. Why are we doing this now? Takže se dostáváme pomalu do hry. Then we leave for the mountain? Depends on you. Hunt. What did you find? Tracks. Not deer though. I'll keep looking. Tak, stisni option a pak pro nás pak trojúhelník pro nastavení kamery. Není potřeba. Wow, co pak to tady máme? Máme tady menší tuning, no vlastně ne až tak menší. Zbraně, zbroj, naštěný opasek, když to vyberem. Ty vole, no. Ono to nebude až tak mrňavý. Aha, dovednosti. Wow. Do prdele tady toho je. Mapa. Mhm. Přijď do deníku, jo, to není potřeba. Cíle. Lops a trém. Kodex, zdroje, speciální předměty. Tak, na to se nesoustředíme, pojďme dál. Co pak tady máme? Procestuj svět a hledej cenné suroviny. Máme stříbro, jasně. Takže předpokládám, že to nám asi k něčemu bude. Ztráty analýzy, no a sada artefaktů. Ale nebudeme toto, to si pak projdete sami. My jsme tady od toho, aby jsme podržením zobraz deník. Jednu takovou celkem jo, možná je součást nějaké větší sady. Pokud bychom jich nalezli, jsme znám, budu mít společně nějakou cenu. Jasně. Stisknu ti tlačítka kolečko, přeskočíš mezeru a to my chcem. Ta dynamická kamera byla prostě vždycky úžasná. A úžasná bude. Kdybych hrál takovou středověkou... Wow. Kdybych hrál takovou středověkou variaci Uncharted nebo Last of Us. Co je tohle? Ale... Stříbro... A tohle asi... Asi kravina se skakovat, určitě ne. You broke our bridge. How are we gonna get across? Step aside. Tak. Aha. Dost dobrý. A pojď, táto, jaj. Tohle mě bude bavit. Hold. What are you doing? Now its guard is up. Only fire. Holy fire. When I tell you to fire. I'm sorry. Do not be sorry. Be better. Find it. Find it. No, ty vztahy tady budou trošku chladný. Ale na druhou stranu nikdo nechce po Kratosovi, aby se choval jak potřík, že jo? A pojď, jsme u toho, co nás baví vůbec nejvíc. Ty vole! Na! Do prdele! Tak. Tak teď vám řeknu, že to, co jsme měli rádi na God of War, je zpátky.
Do prdele! Provedem krytí, podržením L. Jasně, takže máme tady pár úhybů, tak si je zkusíme rovnou. Hm? Ty vole! Přátelé, až to budete mít v rukách, tak teprve v tu chvíli to pocítíte, protože tohle je přesně ta rubanice, kterou milujem. Pojď, chlape, pojď. Ty parchante. Serem na to, berem leviata. Já tě tady dobiju. Kurva. Trogger. They've never come this close to our woods before. Keep moving. Kurva. Ten pocit toho masení je... k nezaplacení. To je jak Mastercard. Up there. You went to the old temple. But mom told me never to go in there. We do what we please, boy. No excuses. Can I have my bow back now? Can you hit it from here? We should get closer. I went hunting with mother a bunch of times. Never wanted to take me. Why now? It was her wish. And it was time. Mhm, jasně. Nedá se to, tady předpokládám, že asi nebude nic. Nic takový jako stealth, na co se tady nehraje. Já nevím, prostě tohle mlácení je úplně jiný, než je člověk zvyklý. Jo, je to rubačka, ale rubačka z takovýhle pohledu snad ještě nebyla. Nebo mě opravte, jestli se mýlím. Ale já si myslím, že ne. A přesně to té hře hrozně sluší. Hrozně. Ten úhel, kdy si člověk tady může natáčet sám ty kamery, je prostě naprosto výborný. Člověk si potom tak nějak říká, že on je ten, kdo ovládá tu hru. Opravdu to pomáhá vcítit se do té postavy a do té bitky. Tak, bestiáře se nám tady... Aha, jasně, seznam. Jasný, dobrý, tohle teďka přeskočíme, s tím si vyhraju až potom. Teď točíme. No tak. Co se bude dít? Nic. Na co tam koukáš? Co tam je? Ne. No to bych hrozně rád. Aha. Šikula. Ještě. Yes. Tak moment, moment. Dobře, tak jsem se podíval nahoru. Ježíš Maria. Ty vole, to je hustý.
Co tam vidíš, prcku? Já jsem fakt úplně slepej. Aha, jsem slepej. A ještě jsem úplně mimo. To jsem chtěl. Aha. Ne? Co tady? Tady nám to něco drží. Aha. Aha, dobře, sorry. Ne na všechno funguje síla. Co? Co tady mám dělat? Dobře, zkusíme tamhle to. Aha. Chytrý. To se ještě vezmu. Tak, když to teďka vezmu. Jej! Puzzle nejsou zase tak těžký, ale ono... Když člověk přesně neví co a jak, tak mu asi trošku zatrhne. Tohle si ještě otevřu. He can no longer use it. We can. Tam teďka nejdem. Jdem pomalu pokračovat. Father, look. Wait for my mark. Relax. Do not think of it as an animal. It is simply a target. Clear your mind. Steady your aim and breathe in. Feet solid. Steady yourself. Exhale. I got it. Good. It's still alive. Viděli jste někdy hezčího jelena? Your knife. No. Finish what you started. I can't. Wow. Dobře, emotivní scéna byla trošku přerušená, co to kurva je? Stisknutím tlačítka čtvereček dáváš příkaz Atreovi, aby střelil šípy, podrž L2 a pak stisni. Jo. Aha, dobře, takže. Aha, splní pravidlo obrazovky, potřebnější šipuchy, jasně. Dobře, takže tady máme základní interakci Atrea. Čím by nám mohl pomoct, tak ukáž. Dobře. Na, vypal. Ou, čímže uskakuju? Tak, a na ně. Ty vole, kurva to bylo, ježiši. Vystřel prcku. A ty pičo. Ty vole. A furt ta hra kurva dobře vypadá. Pryč. Au. Jsem zapomněl čtvereček.
Tak, za úkolem mladýho. Jasný. Nedá se tam nějak zaměřit? Jo, dá. Trojkou se zaměřujeme na cíl, to je v pořádku. Ty vole, nemám životy! Ubírá mu to vůbec něco? Moment, zkouška. Teď jsem se asi netrčil. Nějak mě... Do prdele, umřel Kratos. Jo. Za to se omlouvám. Člověk se musí furt a stále učit. Takže, zkusíme, jestli mu ten kluk vůbec ublížuje. Tak to je prasárna tohle. Dvojtej, au. Moment. Na. Bych na to mohl vlastně z dálky. To vyšlo. Jaj. Mě tady trošku amortizuje mladýho. Kurva. Furt to vypadá skvěle. Furt a stále. Vypadá prostě kurva dobře. Udíkej, au. Tady na hovno štít. Do prdele. Nějak jsme se zasekli v kolotoči. Tak mladý pál. Může by to bylo těsný. Návod. Omlouvám se, tohle bude možná trošku srabácký. Do prdele! Aha. A dost. Kratos nikdy nešel z dálky. Vždycky šel na full kontakt. Tak, tady se ho navolníme. Mladý pál. Už mě to neubírá. Dobře, potřebuji se ho zaměřit. Je možná základ. No, konečně jsme se naučili běhat. Možná to je taková alfa omega. Au! Rozumím, neběhat nalevo. Kecám, neběhat napravo. Bude. Do prdele, to šlo úplně přesně. Střílej, mladý. Kurva! No, taková sranda to není. Ježiši. Ty parchante. Jdi to sem. Dobrá. Teď už ho doděláme aspoň z dálky. Jaj. Ježiši. Pojď sem, ty sráči. Ty vole, ne! No ale bylo to poprsa. Tak přesně takový dojmy mám teďka taky.
are not ready. What? Are you serious? I found the deer. I proved myself. How am I not ready? We are going home. I haven't been sick in a long time. I can do this. You are not ready. No, jestli ta interakce s Atreem bude probíhat tímhle způsobem, tak jsem naprosto spokojený. Je to nezasahující do děje. Nový úkol. Dobře, co tady máme za úkoly? Konec drogu. Zabij 300 drogů. Jasný, jasný, jasný. Dobrý, to by šlo. Takovýhle úkoly jsou v pohodě. Bestiář, dobrý, je zajímavý si o tom něco přečíst, to bude v pohodě. Ale takováhle interakce mě fakt nevadí. Jo, člověk si jede to svoje a když bude potřeba pomoc na to odlákání, tak úplně ideální. Jasně. Opakovaný rychlý útok způsobí, že se lišta začne plně. Jakmile je naplněno nepřítel omráčen. Popadneš omráčeného nepřítele. Jasně. Zkusíme ho tak. Já ti dám. Do prdele. No, tak tohle. To je přesně to, po čem fanoušci to užili a čekali. Pojď sem. Kurva. Jestli je nějaká... Jo. Jestli je nějaká náhrada za porno, tak tohle. Protože to prostě v chlapech musí vyvolat nějaký uspokojení. Tam nevylezu, mladý. Vylezu. A co tohle? Tak to bylo jak střílet s duchovkou proti rozjetýmu vlaku. Pohybem páčky a vpravo měň své zaměřené cíle. Jasný. Nabíjí se to, jo, nabíjí se to, když mám sekiru, to je dobře. Hej, ty komba se tak krásně dělají. To jsou další. No tak to nejhorší. Ježíš, to tak kurva dobře vypadá. A tak dobře se to hraje. No to je, já se nedivím, že to, teď už se nedivím, že to pozbíralo maximálně hodnocení. Nedivím se. Prostě ta hra je téměř dokonalá. Sice to říkám teďka v začátku, když ta euforie je jakoby naplno. Ale tohle se prostě nemůže... Co? Dobře, mladý. Už to asi na féra. Pojď prcku, střílej. Prostě tohle asi jen tak nemůže omrzet. No, ne. Tady něco pozbírat, ne. Jemně. To já si připadám Thor. To je moje obdoba Mjolmiru. A pokud vykrádat znamená, jak se říká, když se vykrádá něco, tak se tím vzdává čest. Takže tady si myslím, že tvůrci vzdali výbornou čest. Dělají se šlápoty, schválně jen tak. Kurva, dělaj! Takže, teď bych se docela rád mrknul na tu mapu. Jo, tak to jsme toho prošli takhle málo, jo? Jak je ta mapa
Tak z toho si můžete udělat takovou malou představu, jak to asi bude velký. Jo, a to zdaleka ještě nejsme u konce. No, kam, že to máme jít teďka? Domů. Inside, boy. You lost control. That thing was trying to kill us. It's not like you don't get angry in a fight. Anger can be a weapon. If you control it, use it. You clearly cannot. When you... I haven't been sick in a long time. I'm better now. Fine. Come on then. You want me to hit you? I want you to try. Try again. Why are you doing that? Too slow. Try again. Cut it out! Weak. Again. Again! Stop it! Again! Your anger. You can get lost in it. That way it is difficult. And you, Atreus, are clearly not ready. Who was that? Quiet. Come on out! There's no use hiding anymore. I know who you are. What's going on? Do you know him? More importantly, I know what you are. Boy, beneath the floor. Now! But you told me never to go down there. Who is that? I do not know. What's he talking about? I do not know. Get in. Just tell me what I want to know. No need for this to get bloody. Bigger. You're definitely the one. Long way from home, aren't you? What do you want? Oh, you already know the answer to that. Whatever it is you seek, I do not have it. You should move on. And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than so much smarter. And yet you hide out here in the woods like a coward. You do not want this fight. Oh. I'm pretty sure I do.
Tak to sposral. Leave my home. You are going to have to kill me for that to happen. I warned you. Finally. You would not listen. Co to? How incredibly disappointing. Come on then. WTF, tak ho u tebe si nakrájím na chleba, ty vole. You bore me. A k tomu nepotřebuji ani sekiru. Jaj! O, do prdele. Takže tady je mi štít k hovnu. A stejně si ji radši vezmu. Kurva. Ty vole. Co je v plánu? Tak tohle není fér. You talk too much. You won't talk? Fine. Maybe whoever it is you got stashed in that house. Nějak se mi tamhle dole nabíhá asi ukazatel hněvu. Tak jdem na to. Kurva drát. A už ani nevím, kam to řežu. No prostě jenom řežu. Ne je.
sakra. Pryč! Uní se! Ne, tam ne! To mi neříkej. I don't have time for this. Vicious one arch. Kurva, to bylo přímo biblický. Cože to je za týpka? Že mě někam utít. A pak vole, že mě někdo bude tvrdit, jak tohle není epický tohle. Tak happy. I'd hope that
something, but you can't. No kurva drát. Cannot stay here. Boy. There was so much. I thought. You're all right. I am all right. Come. Gather your things. We are leaving. Thought I wasn't ready. You are not. We have no choice now. Prove me wrong. Yes, sir. It's gonna be a long trip. Yes, but an important one. Whoa. How did this happen? Takže přátelé, tady to ukončím. Je možná na čase k tomu něco říct, ale já, abych pravdu řekl, já nemám slov. Já jsem úplně unešený z toho, ta původní hodina nejenom že neskutečně rychle utekla, ale prostě to vypadá, ta hra je dokonalá, je to epický ve všech rozměrech, ta bitka, nádherně plynulý souboje, výborný, prostě stejná agresivita jako i ve starých dílech, ale vypadá to líp, ten pohled prostě té hry se úplně změnil. Dospěla ta hra. Pokud doteďka ty díly God of War byla poctivá, obyčejná rubačka, zábavná, tak teď to má i hloubku, což je to, co přesně tahle série potřebovala. Teď taková ta epičnost teprve nabyla těch poctivých rozměrů a dostala se do opravdu skutečně dospělejšího stádia. A to je přesně ono. Já jsem teda neskutečně nadšenej. Opravdu grafika, tam není co vytknout. Není, jo? Tam, když se podíváte, tohle opravdu ždíme výkon PS4 na maximum. Jsem zvědav, jak to bude vypadat na Pročku, protože jestli to bude vypadat ve 4Kčku ještě líp, tak si to nedokážu představit. Každopádně, jako příběh vypadá zajímavě, je to jednoduchý, nemůžete čekat nic ve stylu něčeho, já nevím, jo, Last of Us nebo něco, jako, když jsem taky neměl nějaký extra příběh. Je to jako kdyby si Rychlá zběsile sérii vzal na svědomí Christopher Nolan a udělal z toho prostě opulentní, majestátní psychodrama thriller s temnými prvky, ale furt se zachováním stejného ducha.
což je přesně to, co jsme všichni chtěli. Absolutní hodnocení se nedivím, už teď se nedivím. Jo, ten začátek krásně navnadil, uvidíme, co se bude dít dál. Ten půl otevřený svět tomu hrozně sluší. A já teda nezbývá nic jiného, než dodat, že já jsem neskutečně nadšený. Ten tuning je výborný, to je další, co se do toho hodí, i když vidím síla, rany, obrana a tedy oblečení, je to pecka. Jo, já to tady nechci vychvalovat na schvál nějak do nebes, ale já jsem nadšený. Já za mě osobně jsem neskutečně nadšený a myslím si, že tohle je povinnost každého hráče, který má rád tenhle typ her, jak rubačky, tak drama. Prostě zahrajte si to, uvidíte. Jo, takže vás zdraví PJ z Drama Speedy Games a zase se někdy uslyšíme. Mějte se a čau.